Hezký den, milí diváci. Vždycky mě fascinoval svět filmu. O to víc mě fascinovala ta povolání, které běžně z té filmové obrazovky neznáme. Mým dnešním hostem je muž, který si prošel celkem zajímavým, dalo by se říct, až kuriózním povoláním. A mám spoustu otázek, které snad budou zajímat nejen mě, ale třeba i vás. Mým hostem je Petr Kábert. Dobrý den, zdravím vás. Petře, jak se cítíš takhle? Po jak dlouhé době vůbec dáváš ty takhle někomu rozhovor? Ty úplně asi, to není asi úplně tvoje denní káva? To ne, ale naposled si myslím, že to bylo asi před 7 lety a byl to ty. Výborně, ano. Tak teď jsme ukázali jako... Teď jsme divákům vlastně dali najevo, že k sobě nemáme žádný vztah, když tě zvu jenom já. Jo, je to tak. No. Ne, tak my můžeme přiznat, že jsme kamarádi. Jsem to nedávno počítal asi už zhruba 5 let. No. Takže to nebylo 7 let, ale 5 let, co jsme dělali ten rozhovor. No, jo, si myslím, ale, že jo. No. Ale to bylo na jevišti divadla, že jo? To bylo o Havlovo odcházení. Ano, my jsme spolu hráli divadlo a kromě toho jsme spolu, potom jsem s tebou dělal rozhovor i na jevišti. Přesně tak. V rámci talk show. A ještě jsme spolu vlastně i hráli. Ještě ve filmu. Ve filmu, ano. Tak, ano. Petře, tak já vím, že to je jako dneska pro mě poprvé, ale já teda jsem... pro mě to byla čest jako hrát s tebou. Proto se tady o tom bavíme. Jako. No. Já jsem jim navnadil na kaskadeřinu a my tady teďka rozebíráme ty další věci, ale tak děkuju, že jsi aspoň trošičku představil v kostce i mě. Já jsem rád, že už se to nikdy neopakovalo. Já dělám, co se na to... Dobře. No. Prosím tě, filmový kaskadér, to je taková věc, která, jak jsem říkal, mě zajímá ze všech stran. Jak se to stane, že se z tebe stane kaskadér? Co proto ty můžeš udělat, nebo jsi tehdy udělal? No, to je hrozně jednoduchý. Mně to přišlo jednoduché. Od malička jsem dělal bojový sporty nějaký. Jo, začalo to nejdřív teda úplně před tím atletikou, nějaký běhání a takovýhle. Pak jsem zjistil, že mě baví prostě, že jsem měl ve škole problémy, že jsem se pořád narval. Tak jednou tatík bouchl do stolu, ale takovou příjemnou formou a říká, ale co takhle judo nebo něco takového, abych se vyřádil. Říkám, to není špatný nápad, tak jsem nastoupil na judo. Pak tam bylo karate, pak tam bylo, já nevím, taekwondo, pak tam bylo kung fu, jo, brazilský judo a další, jak jsem se k něčemu přechomal, tak jsem to vyzkoušel. A vždycky se mi to líbilo. A pak mám jednou dobrýho kamaráda, který se kaskadeřině věnuje neustále a pořád, a je to Radek Bruna. A jeho byl sen natáčet filmy. A my jsme spolu v té době dělali karate, trénovali jsme, on dělal trenéra, já jsem chodil k němu do klubu. A nějakou shodou okolností nás oslovili do nějaké reklamy, tam se mi to líbilo, setkali jsme se tam s jedním chlapíkem, který říká, hele, vy jste dobrý, mně se to líbí, nechtěli byste tohleto dělat, a tak jsme říkali, že jako, že jo, že by to bylo fajn, ale hlavně ten Radek potřeboval k sobě někoho, do koho by kopal, kdo by mu padal, takže jednou dobou jsem měl přezdívku Vozembouch, jo. Z tréninku jsem chodil vždycky sám a modřině, ale šťastný. Jo. Takže nějakým takovým způsobem prostě, vždycky říkám, nějak jsem byl v pravou chvíli na pravém místě. Jasně, tak to si mi vlastně odpověděl na to, na co jsem se chtěl ptát dál. Aby mohl být člověk kaskadér, tak musí mít nějaký sportovní, fyzický predispozice. Mělo tak, by to tam takže být. Ty si dělal to judo, potom karate, ale mě zajímá konkrétně, jak tebe vyberou potom na to, že tě vemou do té organizace kaskadérský a řeknou, jo, ty budeš u nás. Jak fungují? Jsou tam nějaký přijímačky nebo něco takového? No, někdy to vychází z toho, že se tam fakt někde nachomejtneš a někdo si tě všimne, tak jsou ty lovci talentů. My jsme měli to štěstí, že vlastně tenhle ten člověk se znal s šéfem kaskadéru, s Láďou Lahodou a doporučil nás tam. My jsme přišli, tam nám řekli, jak to bude, jak to je, na co si máme dát pozor, že nás za začátku roztrhají, protože jsme vlastně noví, jo. Jasně. A tak za začátku to bylo kouř, jo, ale bylo to dobrý a vlastně oni mají svoje seskupení, je to firma. Já nevím, jestli tady můžu říct, samozřejmě. Filmka Praha, že jo? Nebo samozřejmě, ano. Doufám, že to můžeme říct, pokud ne, tak to pak vypípneme. Jo, jo, tam vlastně zakladatel pan Tomsa, který už je, dej mu pánbu, dobrý nebe, nebo nebe, a Láďa Lahoda, pan Srstka, to je taky. Zdeněk Srstka. Tak, taky. A pak je ještě ale jedna, že jo, tady u nás. Tady, těch skupin, skupiny víc. Je tady víc, jo. Víc. Pak je vlastně Kubík, že jo, a to bylo úplně ze začátku. A tam si vlastně, a teď si nespomenu, to je
Pan Jákl. Pan Jákl, ta se jmenuje Kubík, jo? Myslím si, že jo, ale tam si nejsem fakt jistý. Jasně, Petr Jákl, to je filmový režisér třeba teďka připravovaného Jana Žižky, který půjde do kin. A takže to jsem jenom chtěl vlastně si v tom udělat jako pořádek. Už jich je tady teďka jakoby víc. Já jsem přesvědčen, že o tom, a aspoň takhle, když sbírám ty informace, tak neslyšel jsi tamhle o tom, ten je tady v té skupině, ten tamhle v té. Samozřejmě nejlepší je ta filmka. Jasně. Je nějaká věc, ty jsi říkal. Všimnul jsi si, jak jsem jako hezky to přeskočil, tohleto. Všimnul. Slyšeli jste tam ten jemný egoismus. Tak. Necháme ho tam. Jo, aby si fandil jako jinému týmu, než za který si sám kopal. Přesně. Ale ty jsi říkal, že jsi dělal judo, karate. Ano. Je nějaká dovednost, kterou tě naučili až tam, co se týče bojových umění? Tak reakce třeba na postřely. Na postřely. Na postřely, to jsou takové věci, jakože... To se trénuje, prosím tě, jaká reakce normálně, na postřely. Normálně tě zastřeli, padneš na zem, ale musíš sebou škubat. Úplně jednoduše řečeno. Třeba opravdu natáčeli jsme Hartovou válku tady v České republice s Brucem Willisem. Mm-hmm. Tam byla scéna vlastně ve vagonu, kde ten vagon byl prostřílený letadlem, kulometem z letadla. Tam byl atak vlastně na ten vagon jako takovej a měli tam vlastně, jak ty kulky procházely skrz ten dřevěný vagon, tak ten vagon byl plný zajateckých, vlastně bo zajatců, amerických zajatců, válečných. A ten německý letoun to prostřeloval. A tak, jak to prostřeloval, tak pak byl závěr vlastně do toho vagonu a přece jenom to je velkorážní kanon, takže ty postřely jako takový ty vníky do toho těla měly být velký. Pak tam jsou specialáci, kteří vlastně upraví tu uniformu, která tam je, dá se tam pod to krev, výbuška a tak dále, tak dále. A v okamžiku, kdy se řekne akce, tak ty prostě víš, jak to jde za sebou, teď ti to bouchne. Ty musíš na ten výstřel, který ti udělá, já nevím, 10 na 10 díru v břiše, nebo 5 na 5, tak na to musíš nějakým způsobem zareagovat, že se něco stalo. A to je ta reakce na ten postřel. Jo. Počkej, ono ti to reálně vybuchne v břiše? No, tak to už bych tady nebyl. Ne, reálně, ne, samozřejmě. Máš, ale... Jak říkám, máš na sobě uniformu, nějaká, máš nebo něco. Ten pod tím, efekt, jak funguje, mě zajímá. Ten efekt vlastně je ta skrytá, ta výbušnina, nebo prostě to, co dělá ten postřel, jak je skrytý v té látce, kterou Jasně, máš na sobě. Takže vyprskne nějaká vyprskne prostě. A pod tím je podložka, takže aby ten směr k toho výbuchu byl koordinovaný, tak pod tím je podložka a ten výstřel jde na ten směr jakoby od tebe pryč. Jasně. A pak už je tam hezká jako díra. Pak už tam pěkná díra, vyvřednou střeva, co tam vlastně je, to se automaticky vyvalí všechno tohleto a tak dále, tak dále. Můžou to být i reakce na to, když člověk dostane zásah sekerou v tom filmu do obličeje, tak pak se tam zase pracují hodně maskéři. Jasně. Pardon. Úplně v pohodě, kde se napíjí. No. A tam pracují maskéři a ty vlastně ti z určitý hmoty, většinou to bývá vosk, jak ti udělá třeba tu jizvu na obličeji, ta se zaplní krví a na určitou chvíli vlastně jde záběr, kdy ta krev z tebe vytejká. Jo, ale je to prostě všechno nahraný. Mm. A taky jednou jsme dělali vlastně zásek sekerou do mojí hlavy a on říká, a musíš řvát. Teď jsme natáčeli u druhého štábu, první štáb natáčel něco většího. No, tak já jsem řval, že jo. Tam přišel saniťák, ten vlastně chlap, který tam měl vlastně na starost, říká, co se tady děje? A říkám, nic, natáčím, dostal jsem sekeru. A říká, a to bylo tak reálný, že já jsem si myslel, že si fakt dostal. Jo? A teď mě ještě takhle krev z toho obličeje, takže si fakt myslel, že jo. No. To jsem měl dokonce i paruku s vlasama, takže tam jsem si užíval i vlasy. Opravdu? No. A ty už si teda ten typ sestřihu nosíš jako od útlého věku? No, od té doby, co jsem zjistil, že bych nechtěl nosit přehazovačku, tak jsem se rozhodl, že mám genetický předpoklady k tomu, že budu přirozený skinhead, tak jsem se rozhodl, že prostě půjdu vlasy dolů. Ale nejsi skinhead. Ne, skinhead nejsem. To hlavně pro divačky. Jo, jasně, přirozený skinhead. Přirozený, jako, nechtěný vlastně. Tak, no. Tam si měl vlasy. Dobře, hele, k tomuhle se ještě dostaneme. Uh-huh. Děkuju za parádní odpověď, to jsem jako nečekal, ale je pravda, tohle to se v tělocvičně nenaučíš, tohleto, že jo, jako, nebo na judu. Tohle to prostě jako se naučíš asi až tam, no. U natáčení toho filmu. Ty už si to tady nakousnul. Hartová válka s Brucem Willisem, ta se natáčela u nás v České republice. Ano. A tady vlastně je zajímavá věc, že ty jsi byl druhý dubler
Bruce Willis. Byl jsem tam učený jako jeden z těch lidí, který by, kdyby vypadl první, že bych mohl být jako druhý. Tak. Že by si mohl být jako no, druhý. No, tak... Ale k tomu nikdy nedošlo. Nedošlo ne, to nikdy. Ne. To je hajzlí. No, nikde si nechtěl ulevit. Jo? Jo, tak já jsem, ne, tak ale, no prostě. Tak kdyby, a kdyby, tak by tam byl ten první asi. A ten si jako škrtnul? Já si myslím, že tenkrát to hrál Jirka Šmimberský a ten si taky neškrtnul. Myslím, že taky ne. No, že on to opravdu jako tam odpadal všechno sám. Jo. Úskalí tohohle toho povolání trošičku, že? Protože občas na to ani nedojde. Na to, jo, ale pak zase byli herci, kteří měli třeba tři dublery. Že dubler měl, originál dubler toho herce měl svého dublera ještě, což bylo třeba u Seana Conneryho. Ten měl tři. Ten měl vlastně svého dublera, ten byl o 10 let mladší. A ten náš český dubler byl ještě o dalších 10 let mladší než tenhle, ten Seana Conneryho. No tak ten už byl taky jako asi v letech trošku. To byla, tenkrát se natáčel vlastně Liga výjimečných a myslím si, že to byl jeden z jeho posledních filmů. Jo. No, No, no to určitě, to, jestli se bavíme okolo roku 2000, no, tak to už jemu bylo 70. No, je to tak. To už no. Byl pán ve věku, takže ten měl na to jako plný právo. Ale vraťme se zpátky ještě, prosím tě, k té Hartové válce. Na plac si se teda nedostal, ale potkal jsi se s Brucem aspoň někde jo. Během toho natáčení. Já jsem se tam dostal jako kaskadér potom, jo? Ono, když se to pak vybírá, tak vlastně je normální casting, vyberou tě a jdeš. Jo? Ano, ty se nám hodíš jako produkt a prostě zaplatíme si tě a půjdeme. A jedeme dál, ukaž ten, musíš předvědět, že ty teda něco umíš. Jo? A takže s ním jsem se, vlastně viděl jsem ho na place, když tam procházel, jo? Některé věci mě zarazily, že je vyšší než já. Vždycky jo, jsem si myslel, že já jsem si vždycky myslel, že je menší. Aha. Jo, třeba s Wesley Snipesem, tam jsem to měl úplně obráceně, a naopak to je takový píživík malej. No, on je menší, opravdu menší. A takže jo, takže pak vlastně jsem ho tam viděl a jako kaskadér jsem si zahrál v tom filmu, kde jsme měli ty postřely, kde jsme byli v vagonu zastřelení, pak jsme z toho vagonu vyskakovali ve finále. Potom jsme tady už mluvili, tak. Tam si hrál teda vojáka nějaký. Vojáka. Ono se to odehrává v období druhé světové války, přesně to je ještě potřeba říct. Uh-huh. A ty jsi hrál nacistu nebo Američana? Já jsem hrál amerického vojáka, zcela výjimečně. Většinou. Proč zcela výjimečně? Většinou jsem hrál buď to záporňáky, nebo gangstry, anebo vlastně policajty. Jo. To nějak jsem se toho nikdy nezbavil. Ale nacistu si nehrál, že? Já přemýšlím, ale jo. Jednou jsem hrál taky německého vojáka. Německého vojáka, no, tak ono to je. Jo. Jako nejen, že ty zrovna nacistu, jako ty jsi blondiák nikdy nebyl, byl. Modrý oči máš. Blondiák, byl blondiák, já jsem byl fakt? Blondiák jako ty. Fakt jsem takovýhle vlastně měl. Takhle, jsem nevěděl, takhle. Že dnešní díl bude až takhle nostalgický. Měl, no a? Vidíš, promiň, to já jsem nevěděl. Ale, no, takže amerického vojáka, celé se to točilo v zimě. Jo. Pamatuješ si na to? Já jsem si o tom dohledával věci a jako překvapilo mě, že fakt jako všichni jste tam v bundách, v kabátech. To asi nebylo úplně jednoduché natáčení. Můžeme teďko mimo střih? Kdo tam hrál tu vedlejší nebo tu hlavní roli? Vedlejší je Colin Farrell. Colin Farrell. To nemusíme. Ne, ne, mi to úplně vypadalo. To je problém, Peťo, tady se to nestříhá. Jasně. Ty jsi říkal, že se to pak sestříhá. Tohle můžeme vystřihnout, když budeš chtít. Colin Farrell, to se spokřeba. Tam mě právě zarazilo to, že vlastně Colin Farrell, já jsem s ním natáčel 14 dní v tom jednom vagónu. A opravdu byla zima, v té době on ještě nebyl úplně tolik známý, takže s ním ani nemám fotku, dneška mi to mrzí trošku. Ale byl příjemný, nenafukoval se, jak to někteří dokážou. A co mě zarazilo právě v této zimě, že jsme říkali, tam v té době mohlo být minus 10, že fakt bylo všechno zamrzlý, nesněžilo teda, sníh tam byl umělej. A on opravdu poctivě celou dobu tam, když se natáčelo, a fakt na tom place třeba byl 2 hodiny v kuse, měl polobotky bez ponožek. Jo. Že opravdu ani, a nechtěl to, chtěl se na to zvyknout. To mě jako, to jsem jako, tady jako klobouk dolů. My jsme si pod ty uniformy mohli, my jsme třeba pak byli výbuchy nebo něco takové, tak jsme měli chránit, že pod tím, že občas to bylo nebezpečné, aby člověk nedostal nějakou střepinku, když tam vybuchovali vagony do vzduchu a tak. No, takže to mě na něm zarazilo, že zima byla tak. No počkej, a to on jako musel, to on jako by... No v tom filmu vlastně on tak, jako, tam proběhla nějaká scéna, že jo? Jasně. A on musel být furt stejně oblečený. A musel být furt stejně oblečený, prostě ty ponožky tam nebyly, taky neměl. No. Jo, jasně, no já jsem si chvíli myslel, že Farrell je trošku jetej, že jako je nějaký extrémní otužilec nebo něco takového, že jako... Možná, že jo?
Možná, že by, a vidíš, to mě nenapadlo. Myslím si, že to spíš pro něj bylo utrpení, ale... No, ale tam opravdu se toto... A pak až se přišlo do ateliéru a tam se dotáčel nějaký zbytky. Na Barandově, ano. Se to točilo tady u nás. No, tohle je zajímavý téma, točit s americkou produkcí. To je samo o sobě jako... hustý, řeknu to tímhle tím slovem, nás mladých, to je hustý. Musí to mít asi i spoustu výhod, ne? Jako co se týče třeba zázemí a tak dále. To jako určitě. Starali se tam o vás hezky. Úplně. Nás vlastně, my jsme byli na úrovni, když to řeknu, teď se nechci nějak povyšovat nebo něco takový dlouho, ale vlastně je herecký štáb, kaskadérský štáb a to fungovalo všechno pohromadě. Jo. Takže teď před x lety jsem se podíval na Tristana a Isoldu. A po dlouhé době jsem si vlastně, a teď se dívám na ten film, kde jsme taky nehráli jako kaskadéři, hodně jsme si to tam užívali, tam byla ten záběr s tou sekerou právě, pak tam byly nějaké akce v těch kolbištích, a já se po to dívám, na to dívám po těch x letech, a já říkám, ty brdory, tohle to je přece představitel Supermana. A pak jsem si to vzal a říkám, no lidi, my jsme spolu 14 dní jedli v jednom stanu. Jo? A povídali jsme se, ale on v té době byl hubeňoučkej, ještě byl nevýrazný a ano, zase ano. Někdo novej, jo? A ty leta jak běžej, takže jo. No. A taky sympatiák, jo? Plně v pohodě. Ano, teď si nespomenu na jméno, ale oni už, diváci určitě tuší, o kom se bavíme. No, počkej, takže jedli jste v jednom stanu, karavan jste měli nějaký svůj? Taky. Jo, byli jakož sami... Jakožto... Kaskadéři, ano, promiň, teď mi to slovo vypadlo. Jo. Taky jo, měli jste nějaký svůj společný. Neměl asi každý jako svůj, jako měl třeba Bruce Willis, ale... Záleželo na situacích a na natáčení. Když jsme byli třeba jenom dva, nebo jenom konkrétně jeden, který vlastně vysloveně byl dubler toho herce, tak měl svůj karavan. Když nás tam bylo hodně, byly to dubovky, šermování nějaký a tohleto, a bylo nás tam opravdu potřeba, tak jsme prostě třeba měli, já nevím, bylo 5-6 lidí v jednom karavanu. A... Oblíbená věc, na kterou se musí zeptat každý Čech. Jak to vypadalo, co se týče jako cateringu? Jo, na to se člověk nemohl stěžovat. Byly produkce, kde jsem si třeba dali svoji svačinu. To nějaká ale, česká asi, ne? No, tam bylo, já nevím, jestli to můžu říct, ale tam jsme viděli, že prostě, když se natáčelo s Českou televizí, tak jsme si to platili. No. Jakože jídlo? No, oběd, no jídlo, no. Fakt. No, jasně, to byla v té době prostě to takový to bylo. Mě to teda samotného zarazilo, že to takhle je, ale říkám, tak dobře, tak zaplatili na svojí, tak jsme si to zaplatili. Po druhé už mě to nepřekvapilo. Nevím, jak to je teďko, už jsem opravdu s Českou televizí dlouho nenatáčel a tím ji jako nechci jakoby kritizovat, prostě to jsou fakta. Jo? Ale když jsme natáčeli s těma ostatníma, s Němcema, s Korejcema, s Američanama, prostě s tím dalším, tak tam jsme se měli opravdu králové. Tam se mi vždycky líbilo, když tam byly postaveny ty boxy s tou zmrzlinou, kdy tady přijdeš a nabereš si kopeček, zaplatíš dva. A tam se přišli a já říkám, tak já bych si dal tohle. A teď jsem měl plnou mísu. A odcházel jsem. No. Takže za začátku, když člověk opravdu začal, jak si to užíval, no a pak už jsme to brali střídmě, tak prostě měl jsem chutat na to, jak jsem si vzal. No, hladovět nás nenechali. Hladově to vás nenechal, no ještě aby. Když už byla zima, tak aspoň na jízdu vám dali. Další věc, která mě zajímá, kdo se o vás během celého toho natáčení staral? Jak tak, tohle funguje? No, tam to je úplně jak u každého filmu. Jo? Je štáb, který vlastně natáčí, tam je produkce, máš tam svého koordinátora a tyhle ty věci, jo? Jsou tam maskéři, jsou tam lidi vlastně, který... jak jsem říkal, ty flešáci, jo, nebo spešláci. Takže nejvíc se o nás starají vlastně v tom cateringu. Že když opravdu nebylo nic, tak člověk byl v tom karavanu, byl připravený, vedle něj byl koordinátor na vysílačce, nebo my jsme měli svoji vysílačku. Jasně. A čekali jsme, až na nás přijde řada. Takže se taky mohlo stát, že jsme tam prostě byli celou noc a natáčeli jsme až poslední hodinu. To tak u filmu někdy bývá. Jo, no ale já přemýšlím nad tím, že takže byl koordinátor jak vlastně s tebou šatně, tak potom, když jsi přišel na scénu a dejme tomu, že se natáčela nějaká hromadná bitka o 100-200 lidech nebo víc, tam musí být asi taky nějaký koordinátor, ano. Který asi jich je i víc. Tam máš vlastně i toho člověka, který vlastně to koordinuje všechno, asistent režie, vlastně ten má k sobě lidi, ten lid, který ho má k sobě, je náš koordinátor. Oni nám vlastně dali nějaké úkoly, ale tady bude hrvačka, tady si to připravte, přijde režisér, podívá se na to, jestli dobrý nebo ne. Pak do toho vstoupí herci, anebo tady bude etída vlastně s hercem vysloveně ten, co s váma pojede. Takže tak. No, režisér je teda vlastně ten, co má úplně tu nejlepší práci, ten si sedí v křesle a kouká asi na to jenom
jako v těch obrazovkách a čeká, nebo je na place vysloveně. Jo. A vysloveně jde k hercům, jo. Tak jak to bývá u každého filmu, což jsi už zažil asi několikrát, taky si myslím. Jo. Takže ano, má hlavní slovo, ale musí tam být spolupráce, produkce a všechno tohle. To je taková velká mašina, když jedno kolečko nefunguje, tak se to rozbije. No, tohle to mě právě zajímalo, protože jsem si říkal, že jako, když pak koukáš na ty davový, obrovský scény o tisíci lidech v televizi, tak to musí být na organizaci jako hrozně těžký, ne? To asi určitě, ale to je v současné době, nebo dlouhý leta už běží vlastně takový to klonování, jo? Že máš, natáčeli vlastně, co to tam bylo, pro Gladiátora reklama, tak se tam točilo zase Vizigoti, Římani a tohle to fakt to bylo v bahně, tam jsme si to opravdu užívali. A tam nás bylo třeba 200 Vizigotů, 200 Římanů, udělali jsme scénu a posunuli jsme se o 100 metrů vedle. A takhle jsme to jeli celý den. No, takže, to... To, takže no dobře, tak v tomhle tom jsem jako naivní, ono se to pak samozřejmě... To si nemyslím. Ale je potřeba to vysvětlit. No, protože třeba někdo si tuhle otázku pokládá taky, takže jsem se, i proto jsem se na to chtěl zeptat. Digitální technika, tohle to všechno jde tak dopředu, že se to dá dělat. Tak, takže dneska ve finále stačí opravdu malej hlouček, jako 10, 20, 30 peroucích se vojáků, který se dají potom jako různě. Já už jsem tam dlouho nevím. Ale to bych chtěl spíš sem zavolat nebo sehnat nebo pozvat někdo, kdo jasně je režisér. Jo. Každopádně dělalo se to už tehdy. Tak, no. Předpokládám, že americká produkce je zajímavá i co se honoráře týče. Mm-hmm. Peťo? Je. Tvoje nejkratší odpověď, a tím ze všech nevím proč. To se nebojí se o tomhle rozpovídat. Tebe to živilo tenkrát? Ano, v té době jsem to měl tak propočítaný, že vlastně, když si bokem budu ještě dělat, třeba mě bavili výšky nebo vešky, tak jsem dělal veškové práce a říkám, tak, když budu natáčet určitý počet dní v měsíci a do toho tohle, tak by to mělo být ve starosti. A já nedokážu žít, jako jenom, být jenom v jedné práci, vždycky musím mít kolem ještě něco dalšího, takže mi to nevadilo. Nevadilo ti? Ne. Veškový práce to je, no tak to pro tebe vlastně. Ale tak s odvahou, ale s respektem vždycky všude. No ne, já bych se na to ptal, protože jako mě se dělá špatně z vešek, ale no, pak jsem si uvědomil, to určitě ty, že když jsi jako skákal jako před kamerou, tak by ti nevadilo. To mě kdysi, já jsem z dvojčat. Aha. A můj brácha Jirka mě tenkrát, on byl u Paragánu. Aha. A tak já říkám, ty hele, a jaký to je, když tady vyskakujete z toho letadla? A říká, jak já bych ti to vysvětlil? Tak jsme na Benešovce vlastně vylezli nahoru na ten panelák a postavili jsme se na okraji Římsy. A říká, ty si představ, že letíš. A říkám, to je hustý. takže tak. Takže tam jsem pochopil, jaký to je. A když jsem poprvé letěl vrtulníkem, když jsem v té době sloužil u pohraniční policie, tak tam to bylo úplně úžasný. Tam jsem říkal, mít padák skáču okamžitě. To jsme byli nějakým kilometru a půl, nádhera. Jo. Seš tenhle ten typ, který má rád tyhle ty adrenalinové věci. Nevaděj mi. Ještě aby jo, když jsi kaskader, nebo jsi byl. No. Ale pojďme dál. Další takový velkofilm, nebo tohle byl seriál, ve kterém jsi hrál, tak byl Sandokan. Ne, Sandokan. To byl, já jsem hrál s představitelem, který se jmenuje Kabir Beris. Ano, a v Sandokanovi už tam nebylo? Ne, to Sandokan, když jsem se dělal na Sandokana, tak jsem ještě za sebou tahal Kačera. To bylo v 76. To já no, nevím. Tak říkám Kačera, ale to mi byly 4 roky. Pak se to pokračování v 96. Tak to jsem myslel, že tam si, ne, tam si nehrál. My jsme s ním hráli tady Monkey King, Opičí král, jo. Monkey King, a to se točilo u nás. To se točilo u nás, všechno převážně Barandově, jo, takže, a všechno pod trikama, jo. Takže tam, když jsem ho viděl poprvé, to byl vlastně první zahraniční herec, s kterým jsem se kdy setkal. Aha. A pro mě to byl hrdina mých dětských dnů, protože jsme nosili trička a Sandokan a prostě všechno to hrálo a Perla Labuanu. Takže když jsem ho tam viděl, už to teda nebyl pán tak jako hubenej, ani já už teda nejsem hubenej, jo. A už měl bříško, jo, v té době, takže mi to zarazilo, ale taky, neskutečně sympaťák, jo. Takže... Kabir Beri, jo, to bylo... Skutečně jsem paděl, jak s tím jsi fotku udělal? S tím fotku mám někde, i na profilu, na Facebooku, tam je mám taky odpověď. Podepsat si ho nechal? Jo, mám podepsanou fotku od něj. Sandokan věnuje Petrovi. Chudák, on už z toho musel být asi jako dost to, ne? Když ne, on to bral s nadhledem. Bral to s nadhledem? Jasně. Jo, tam někdy to šlo, někdy to nešlo. Jo, s Seanem Connerem to třeba prostě nešlo, tam byla jenom skupinová fotka a o tu jsem třeba přišel, že jsem přišel na plac až druhý den. Jo. Což mě do dneška mrzí, ale viděl jsem se s ním. Takže jo.
No, no počkej, dobrý, tak tím pádem se mi vymazali všechny otázky na Sandokana, protože toho tak ty povídej, jsi s ním netočil. Tak, no, chtěl jsem se zeptat, kolik dílů Sandokana ty natočil. Ne, a tak se mě na to zeptej. Na co? No, kolik jsem dílů zeptej? Kolik dílů Sandokana si natočil? Prosím tě, za Sandokana jsem nenatočil ani jeden díl. A dál, polož další otázku. Takže, no. Ale film Opičí král, to už si teda... Ano, ano, to byl film, to nebyl seriál. Teďka obratně přejdeme k tomu Seanovi. Nemáš tam ještě k Sandokanu nějakou otázku? Nebudu se dát na Sandokana, když si v něm nehrál. Jako. To se je můžu ptát vůbec jako takhle na random věci. Random věci? Random věci, to říkáme my mladí. Jako, jo, tak jako co to na... je? To nevím, tohle fakt ne, co to je random. To si vždycky rozdělí, jsem... bylo mrtě, jo? A myslím, že to je moc, a ono ve skutečnosti je málo. Jo, mrtě, můžu jo? se ptát na random věci, je v překladu můžu se ptát prakticky jako na cokoliv mě první jasně. napadne. Jo, jo, jo. No. No, to ale... jsem si myslel, no. Ale musel jsem ti to vysvětlit. Jasně, no. I přesto jsi to nechal rád. Ano, ano. Aby jsi věděl, jak mi je. No, teď nevím, na co jsem se to chtěl ptát. Na toho Seana Connery. Seana Connery, jo. Sean Connery, tak tady netřeba představovat jako taky obrovský no. legendární herec. Jo. Jeden z představitelů Jamesa Bonda ve své době. Mm-hmm. Tady teda, ty už jsi ten film zmiňoval, promiň, v tom rozhovoru. To byla Liga výjimečných. Liga výjimečných. Liga výjimečných. A to tam šlo o co jenom ve zkratce? Prosím tě, tam jde o to, že se někdo snaží seskupit lidi, kteří mají nějaké schopnosti. Tam byla... Že sci-fi. Sci-fi, jo, jo, dalo by se říct, jako že jo, sci-fi. Byl tam kapitán Nemo. No, Nemo, jo. Nemo. Kdo tam byl potom? Pak tam byli nějaký lidi, kteří vlastně, že měli svoji duši skrytou v obraze, jo. Neviditelní tam byli, aha, jo. Upíři, tam vlastně představitelka Brutální Nikity. Teď nevím, teď mě vypadlo jméno. Brutální Nikita, no. Taková blondýnka vysoká, že jo, ano. Víme oba, ale nespomeneme se. Tak, když promluvila, tak jsem si chvilku myslel, že jsem se otočil, že na mě mluví muž. Jo. A pak jsem se podíval. A když ji nalíčili, tak jsem ji poznal, že to je ona. Fakt, jo, jo, fakt, úplně, jo. Úplně rozdíl, neskutečný rozdíl. Jo. Tam jsem si fakt nebyl jistý do poslední chvíle. Ale tam to bylo dobrý a k tomu Seanu Connerymu... No, dobrý, já už tady na Seana Conneryho mám, s tím si točil, v tomhletom filmu nevěděl jsem, který film teda, ale teď už to víme. Tam ty jsi se nějak zkamarádil s jeho dublem, ne? Vím, že jsi mi vyprávěl tenkrát, no? Tenkrát jsme to nějak vyprávěli, vlastně, že jsme byli na place a zrovna se nic netočilo, byli jsme připraveni, že se bude točit, točili se jiné scény, krásný, prostě tam byly kulisy, že se roztahovaly vlastně velký baráky od sebe a tohleto, tím, jak proplopali ty lodi a člověk procházel skrz to město vybudované, které tam bylo z těch kulis a šel jsem z Paříže, byl jsem v Benátkách, najednou jsem byl prostě ve Francii, ještě někde zase jinde, jo, a tohleto, krásný, opravdu to bylo nádherný, že co kus, jo, tak to se točilo někde jinde a jenom člověk přišel za roh. A bylo to fajn. Tak jsme tam seděli jsme vlastně kousek od toho cateringu ve stanu a povídali jsme si. Já teda nejsem vůbec dobrý angličtinář, takže kluci, co jsme se bavili, tak překládali. Někde jsem se chytl, někde ne. A teď si povídáme. Říkám, hele, dobrý chlapi, já si odskočím. Tak jsem si odskočil, cestou jsem se stavil pro kafe a ten John, s kterým vlastně ten dubler toho Seana Conneryho, tak šel proti mě, říkám, hi John, jo. A on nic, a říkám, tyjo, tak teď tady spolu 2 hodiny kecáme a nic. Tak přijdu na zpátek do toho stanu a John tam seděl a on se se mnou nebavil Sean Connery. Jo. Takže opravdu si byli fakt podobný. Jo. I v obličeji. I v obličeji, tam pak se těma maskama se dá jako vyretušovat, jo, že... Já se na to ptám takhle hloupě, protože když koukám na tebe, tak ty jsi říkal, že jsi mohl dělat druhýho dubla jako Brusovi, Willisovi. Ale jo, čověče, jo. Jo, no, podívej se teďka takhle tam. Já ten nemám zkosený ten nos, jo. On ho má jako sražený. Aha, trošku dolů, ale ta podoba tam jako jo, je, čověče. Jo, no. Ta podoba tam. Tak jo, no. Kdybyste šli po Hradci a potkali Bruse Willise, není to on. Prosím vás. Je to Petr, prosím vás. Já když ukazuju svoje fotky z doby, kdy jsem natáčel ty filmy, tak mi nevěří, že jsem to já. Je v té době já jsem měl ještě bujnou kštici, teda blondětou kštici, ale takové, teď už mám šediny korunu starců, takže spousta lidí mě nepoznává. Tak teďka už vědí, kdyby náhodou. Ano, ano. No, jdeme. Je to Petr, ano, ne Bruce Willis. Jdeme zlehka do finále. Ano. Takovej jako úplně největší boom, který mně přijde, s kým ty jsi se na natáčení filmu potkal, tak je Jackie Chan, podle mě. To, no, v té době ano. Jo, v té době určitě. No. A on jako pořád. Jo, jo, ale on, já si myslím, že už nehraje. Myslím, že už jak nehraje. Je to dlouho, 2-3 roky, co tady natáčel se svým synem.
Ano, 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 to se točilo u řeky něco. Jo, točili, jo, jo, jo. Nevíš, co to bylo. Nemám nejmenší tušení. Tak to mě to obešlo. A on má syna, jo? On mu to předává. Jo, no, jo, tak to nevím. To bych se zeptal Radka Brunovýho. Ten by to mohl jeden tady vlastně koordinoval. Jo, koordinoval tady. Myslím si, že jo, no. To je škoda, že ho nemáme na telefonu. A tak Radek je kamarád, se kterým jste začínali, to ty si říkal. Jo, jo, jo. A ten teda se drží pořád? Pořád, pořád. Jo, to. Ten to dotáhl hodně daleko. To jeho to byl životní sen, on tím prostě žije, žil a žije dál. Jo. A teď už se setkáváme jenom v ledu. Zvykáme si. Že chodíme koupat, jsme autožilci. Takže se legeknul, že někde ne, jako v krematoriu se schází. No, právě. A zvykáme si, že jo, jak to bylo včera s tím ledním medvědem, že jo? Ano. Při tom talk show. Jo. Ano, ano. Takže na podobnou situaci, ale ne, teď opravdu, když zamrznou rybníky, tak si zavoláme, ale jdeme do ledu. A jo, jdeme do ledu. A vždycky tam přijde taková, nebo teď tam v loni tam přišla dohoda a nebudem se hecovat. Tak z 5 minut jsme dali 20, jo. Nějak jsme se zakecali. Vylezli jsme, protože když jsi v té zmrzlý vodě, tak jsi pak rudý jak rák, jo. No, jasně. Myslím si, že tenkrát jsme si odpálili ty konce prstů, udělali jsme si lehký omrzleny, ale stálo to za to. My jsme si měli hodně co říct, už jsme se dlouho neviděli. Dobře, takhle. Tímto Radka zdravím. Tímto Radka samozřejmě zdravíme taky. Velký známý český kaskadér, nejenom kaskadér, ale on už je vlastně, jak říkáš, koordinátor. Herec, koordinátor. A sám jsem ho viděl v několika hollywoodských filmech. A on je opravdu dobrý. Je opravdu dobrý a klobouk dolů před ním. Ale vraťme se k tomu Jackie Mučenovi. Tam, prosím tě, to bylo jak? Já si ten film jsem neviděl, tak nevím, jestli byla nějaká možnost se s ním potkat na place nebo ne. Jo, jo. Ano, ano, dokonce jsme se s ním i prali. Prali jste se no, spolu? No, jasně, jo, jo, tam to bylo, to se nacházelo, myslím si, že ta naše část v Tuchoměřicích, kousek od Prahy, tam byl klášter, všechno se tam dostavilo, dřevěný, a tam se točily nějaké rovačky na těch tržnicích a tak dále. A ono to je, ten film je takový komedie. Jo, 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 jo. No, je to taková akční komedie, taková dobrodružná komedie. Jo. Dobrodružný akční komedie je tam napsáno a hraje v tom i Owen Wilson. Tak. To je ten blondiáček, který hraje asi 10x kovboje v různých filmech. Jo, třeba v noci v muzeu. Jo, tam hrál taky, jo, to je pravda. Někdo nevybavoval, a tady ještě nebyl tak známý asi v té době taky. Já jsem si, pardon, že v té době už byl známý opravdu dlouho. Jo. A hodně, protože předtím totiž už frčela jedna ta první jakoby část tohoto filmu, a to bylo tenkrát na východě. Aha. Pak dokonce ten Owen Wilson hrál i nějakého sestřelného pilota v jugoslávské válce. Jo, tam měl svoji roli vysloveně jako to. Tady ten toho hrál hodně, no. No, ten toho hrál hodně, no počkej, a tak zpátky k Jackiemu. No. Potkali jste se? Potkali. Dali jste si... Přes držku. Já jsem musel poslouchat, takže já jsem dostal, ano. Dostal ne, tam byl, si na loží, no. Tam byl normálně fight, jo. Tam nás byl, vlastně zase byla skupina lidí kolem nás, a my jsme ho měli likvidovat, být, jo. Tam je to, myslím si, že 27. minuta. <V tom filmu. laughs> 31. sekunda, nemrkejte. Otočím se, my ho tam tlučeme vlastně na ty tržnici, a teď on jakože dostal do rozchodu, řekne, omyl? A teď se otočí a v tom okamžiku, když se otáčí, tak já se na ně podívám. Mám takový ještě fousy, jo, běžím za ním a on vlastně přeskakuje nějaký takovýhle stůl, který je sklopený, a tou deskou já vlastně dostávám do brady a odlítám, padám na zem. Takže tohle je jedna z těch rvaček. Dostal si dostal jako do brady. No, my když jsme tam přišli a teď říkali, hele, tenhle ten stůl bude takhle sklopený, nebo takhle, on po něm vyběhne, jak po něm vyběhne, skočí, tahle ta druhá část jako vylíte nahoru, ty dostaneš do brady a půjdeš k zemi. A já teda nejsem jako dobrý na matematiku ani na fyziku, ale spočítal jsem si, že nestínu zareagovat, tak tím prknem dostanu třikrát. Jo? Říkám, no to nedopadne dobře. Jo? Říkám, a teď jsem byl čerstvě po dodělaný zubu. Jo? Říkám, ty brdě, ani jsem se nepojistil. Jo? Když jsem se chtěl nechat pojistit jako kaskadér, tak jsem zjistil, že jsem nepojistitelný. To si do dneška pamatuju. On říká, pane Káprte, ale vy jste nepojistitelný. Říkám, tak aspoň něco. Jo? V té době jsem vlastně dělal ještě jinou práci, která byla hodně náročná, a fakt jsme byli nepojistitelní. No a pak jsem přišel na to, jak je k tomu, jakoby člověk to musel odpadat, musel to mít všechno načasovaný, ale dá se to udělat tak, aby nedošlo k úrazu. Tak. Čili jste to udělali tak, aby nedošlo k úrazu? Tak, no. Nějak si uhnul těsně předtím? No, tak nějak.
musel jsem být rychle, ale ne tak rychle, jak jsem si myslel. Dopadlo to dobře. Dokonce jsem to odpadl asi 3x-4x za sebou. Jo. Jasně. Takže jo. Takže až budete koukat na tenhle film na Rytíři z Šangaje, tak si vzpomeňte 27. minuta. Jo, jo, Petr jo. Ale to člověku ani nevadí, jakože mu naložil, ne? Ne. Že je rád, jakože s ním... Jo, on vždycky furt jako timing, aby bylo všechno načasovaný, jo, takže s ním to bylo... A on když byl na place, tak tam bylo plno energie. Jo, a pojďte chlapi, jdeme do toho, jo. A on se podíval na ten plac a věděl, že tam bude rvačka tady s tím, jo. A teď si prostě podíval, jako když jdu do hospody a vím, že bude průšvih a že se musím prát, tak prostě použiju všechno, jenom abych se zachránil. Tak on to bere v tom reálu. Mm-hmm. Dobře, tam jsou prostě převleky s kabátama, jo? Že vlastně oni se perou a teď najednou oni mají jeho kabát, on má jejich. A to se všechno vymyslelo na tom místě. On fakt, si s tím hodinu si tam hrál, teď on jak prostě to má všechno vyzkoušený a teď to zkoušeli, protáčeli, až to zkusili, najelo se to, dobrý akce, jedem, šup, je to tam. To jsem četl, on teda vlastně dělal i celou tu akční choreografii. No jasně, jo, to jako na tohle to on je dobrý, jo, jako 100%, jo, tam, v tom si myslím, že to je vlastně jako mistr. Mistr, no jasně. No ne, ty už jste tady krásně načnul, na to jsem se ani ptát nechtěl, ale zajímá mě to. Ty, když jdeš do hospody a něco se stane, a samozřejmě se nechceš prát, no. Ale jako ta situace k tomu nějakým způsobem jako vyzývá, tak postupuješ jak, aby si toho protivníka úplně nezabil třeba? Pokusím se ho nezabít. Prosím vás, než se znovu budete brát v hospodě, já už chci mít svůj klid, jo. Já vždycky vysvětluju to, co bolí mě, bolí i toho druhého. Ano. Já už jsem starší pán, jo, ale... No, to je jedno. Ne, no taky předpokládám, že ty jsi judista, to znamená, jako, že by si ho na nějaký jednoduchý chvat asi uzemnil nějakým způsobem, aby si moc neublížil. Ne, tak tam máme tady zákon. Tam je vlastně, ten nám jasně tvrdí nutná obrana krajní nouze a já bych v těch rozmezích nutné obrany krajní nouze vlastně bych postupoval tak. A jak by Petr postupoval, to se dozvíte příště. Ne, ještě ne, takhle, prosím. Já se napiju. No, já jenom dodám zajímavost, že ten Rytíř z Šangaje se natáčel u nás, o tom jsme tady mluvili. Ty jsi zmiňoval nějakou vesničku, ty Tuchoměřice. Tuchoměřice, ano. Já jsem se dočetl, že i v Kutné Hoře. Jo, točilo se všude. Všude možná, kde... Tak, no. Ty vzpomeneš ještě na nějaký místečka, to je asi... Na co? Na nějaký místečka, já vím, že... Kde jsme natáčeli? My jsme byli hlavně v těch Tuchoměřicích, jo. Něco bylo v ateliérech, pak chlapi vlastně projížděli ještě i dál, myslím si, že tam byla dokonce i cizina. Ale to si nejsem jistý, protože pak ono, jak to bývá v tom filmu, jo. Některý filmu jsou natočejí tři herci, třeba točejí fakt jako nějaký důležitý role a ve finále se napřed na natáčení vůbec nepotkají až v tom filmu. Takže vlastně některé scény, které jsme se tam viděli, říkám, něco se na nábřeží se točily ty scény s tím kulometem, pak tam byl vlastně ten anglický palác, jak jsem... Anglický palác. No, kde bydlí královna. No, vidíš, tak to tam bylo Buckinghamský palác, tak vlastně to takhle bylo upravené podle mě jako trikama a tím vším. Tak, to bylo u nás Buckinghamský palác. Já si myslím, že jsem o tom přesvědčený, že opravdu jako 100%, jo, že to bylo všechno natáčené na tom nábřeží. Třeba kecám, já nevím. Nemám na to právo, takže střih. Ne, tohle rozhodně, to tam naopak necháme, Buckinghamský palác na nábřeží, u nás to se mi líbí. No, ale prosím tě, my jsme tady mluvili o těch úrazech, musí to být nebezpečný, i co se týče. Ale ještě můžu k tomu čekat, tam byla hrozně velká zvláštnost, že my jsme byli svědky toho, kdy tam byl online přímý přenos, že on byl nominovaný na cenu kaskadérů v Americe a protože nemohl být tam, tak vlastně online vlastně tímhletím přenosem jsem mu tam, teď nevím, jestli on ji dostal, anebo prostě byl, jak byla ta nominace a tohleto. A myslím si, že byl jenom nominovaný a že tam prostě byl tenhle ten přenos. A mně se to hrozně líbilo. Říkám, ty brýho, takové ocenění, to by se mi líbilo. A pic ho, kozu do vozu a rok za to jsme byli nominovaný celá skupina na tu cenu kaskadéru s ním. Fakt? Takže, z tohohle filmu? Z tohohle filmu, takže vlastně převážná většina těch kluků, kteří tam natáčeli, tak letěli do Ameriky si to tam převzít. No tak paráda, ty si tam... Já jsem tam nemohl, ale pak mi tu cenu poslali poštou. Gratulace dodatečně. No, já to jsem nemohl. To je velký úspěch. V té době to prostě nešlo, a to se mi líbilo tohleto, takže tohleto... Tím spíš se na ten film podívejte.
Radši se na to nedivit. Ale on je to dobrý děj, jo, takže jo, jo. Dostalo to i cenu, jo. Co se týče těchto kaskadérských. To je vlastně nominace na nejvyšší ocenění. Vlastně, jo. Možný, co se možný týče kaskadéřiny. Tak, přesně tak, no. Tam to bylo za ten se... fight, best fight. To. To jsem ani nevěděl, že tohle to má taky své ocenění. No, no to je obdoba Oscara. Jo. Jasně. Tam je kluci vyprávěli, že když se předávala cena za nejlepší hoření, to je jako když vlastně ty kaskadéři, to byli kluci, kteří měli specializaci. Aha. A v tom filmu hořej. Prostě. Jasně. A při tu obálku prý přinášel chlap, který celého hořel, takhle ji předala, zase odešel. Jo. Říkal, to muselo být úplně úžasný. Jo. Tady je ta atmosféra jako dobrý, ale prostě je to vejlet za pár tisíc a v té době to prostě nešlo. Jasně. Když se člověk dostane do takových legendárních filmů, není mu líto, nebo tak u toho Jackieho trošičku si jako vidět byl, si říkal, ale většinou člověk není vidět. Nebo ono úplně tam, minimálně. No, tak buď to tady dostanu roli a zahraju si tam, což se taky se mi párkrát stalo, že jsem měl vysloveně hranou, anebo to jsou nějaké dabovky, kde je lepší zase z úhlu pohledu. Přece jenom nás ta práce živila. Takže čím méně jsem ten obličej proflak, tím víc dní jsem si mohl natočit, no, a tím víc jsem si mohl vlastně zaplatit složenek. Třeba. Jo? Takže ti není líto, že si tam nebyl jako vidět víc? Občas jsem se jako spal do ty kamery a vždycky mě posunuli někam jinam, protože... protože víš, a tak, no. Aby si v noučátku jednou mohl ukázat, podívejte, tady no, Jackie Chan, no to můžeš Jackieho Chana tady, můžu, Jackie no. Chan děti, a tady děda. Kámen. Co bylo ale úplně zvláštní a úplně pěkný, nebo co se mi líbilo, tak něco podobné, ale ne s vnoučatama, ale ještě se svojí dcerou s Verčou. Tak když byla maličká, tak mi před x lety jeden můj z kamarádů se hlásil na FAMU a měli mít nějaký film natočený. Ten film, já nevím, jestli tady můžu říct, se jmenoval Koláč, jo, tohleto, tak jsme tam hráli a mě tam zastřelili. My jsme byli jako policajti, měla tam být nějaká babička, která vraždila lidi, kteří tam přišli, zakopávala je na zahradě. Jo. Mm-hmm. Koláč se to jmenovalo, nerad bych tomu Honcovi Lokotovi nějak jako to, ale a hrozně se mi to líbilo a mě tam picli. Jo, měli jsme to připravený a teď vlastně, a teď, když to moje dcera poprvé v životě viděla, já jsem to CDčko pak dostal, jo, ona se na to dívala. A teď jako tam seděla, takhle v té, a teď mě zastřelili, jo. A teď já ještě ty postřeli, jo, jak jsem dostal od té kulky a ty tam ležíte, jo. A teď ona se jako seděla, teď se podívala na mě, teď se podívala na tu televizi, zase na mě, a teď to šrotovalo. Jak to, že když jsem teda tam zemřel, tak jak to, že tady sedím, jo? Tak pak jsem jim to vysvětloval, prostě jak to bylo, tohleto, a úplně úžasný bylo, když si pozvala spolužačky ze školy, říká, děcka, chcete vidět, jak zastřelí tátu? Pojďte se podívat, jo? Takže to, jo, to bylo dobrý. Takže pak se jim to dovolili to pouštět. Kuriozní povolání, jo, no? Jo, jo. Jsem to říkal na začátku. No. Prosím tě, ty jsi s tímhle tím povoláním samozřejmě za nějakou dobu skončil. Mm-hmm. To mě zajímá, proč vlastně tehdy jsi se takhle rozhodl? Už jsem byl moc známý, už mě to nebylo. No, když to říkáme, no. Já nevím, nějak ten život prostě jde dál a někdy se v těch životech prostě něco stane a potřebujete si svůj život nasměřovat jiným směrem. Takže tak, jak život jde někdy ode zdi ke zdi, tak prostě to šlo ode zdi ke zdi, rozhodl jsem se, že s tím skončím a vnitřně jsem cítil, že bych svůj život měl směřovat jiným směrem. Tak. Takže to byl důvod. Ale na druhou stranu, ono se vás to vždycky najde na zpátek. Kdyby divadlo, pak natáčení, pak tě osloví někde, pak s těma klukama stejně, teď jsme někde něco připravili, nějaký projekt, tak nakonec jsem se dostal k něčemu, že jsem obvolával kaskadéry a potřebovali jsme je někdy do nějakých akcí, takže jsem jim vlastně dával i v uvozovkách jakoby práci, nebo jsme měli to zaplacené. Mm-hmm. Takže ono, jestli prostě člověk to tam má nějaký ty nebo ty dispozice, tak ono si ho tam prostě, ono si ho to tam najde samo. No jasně, ale... A tak, teď si to užívám, tak. Teď si to užíváš, tak, ano, tak, no. To je jedině dobře, to rád slyším. Ty si většinu svého života strávil u policie potom. To je pravda, i předtím, i v průběhu. I v průběhu a i potom. A vlastně je to asi rok, co jsi skončil vlastně? Letos po 30 letech jsem zabalil práci u policie. Zabalil práci u policie. Ještě zmíním namátkou, třeba si dělal taky v ochrance kardinála Duky.
Jo, jo. To už taky je minulost. A to už ale nebylo, to nebylo u policie, to je zase něco úplně jiného. Jo, já vím, že je to něco jiného, no. Tak jako zmiňuji ty střípky z toho života, aby lidi věděli, kam tě to zaválo. A teď vlastně zakončil bych to tím, co děláš teď, protože to je úplně něco jiného. Asi jo, no. Mě ta práce hrozně bavila, to, jako to policejní práce jako taková, jsem tím žil dlouhý léta. A někdy to prostě přijde, že najednou je konec. A dva roky jsem tak jako jsem se v tom jako plácal, ještě jsem byl na prevenci kriminality, kdy jsme vlastně přednášeli pro základní a střední školy problematiku kriminality. Já jsem měl na starost i kyberkriminalitu a všechny tyhle ty věci okolo. To mě i bavilo, nejvíc mě bavila historie policie, protože vlastně už můj táta byl policajt a tak jsem se do toho vlastně do ty policie a přes kamarády byl schopný vlastně, že ta přednáška i mě samotně bavila, že měla svůj smysl. A nějak to prostě se ukončilo, dva roky jsem hledal a slovo dalo slovo, situace prostě přišla a teď dělám na magistrátu města veřejného opatrovníka a zastupuju lidi, kteří jsou omezeni na své právnosti. V tom, v čem jsou omezeni, tak to mi zastupuju. Takže. A jsem překvapený, baví mě to. Fakt? Mm. Bohulibá činnost. Já doufám, že to Bůh slyší a že je. Kdybych to dělal špatně, tak se omlouvám. Učím se to. Je to nový, je to nový. Jo. Ale je to jako, myslím si, že aby to člověk mohl dělat takovouhle práci, tak musí mít velký srdce a to ty máš. To já nevím, no. Ale jo, vlastně jo. Asi jo, že byl jsem asi před třeba rokama na nějakém vyšetření a říkal 95%. Víc to neukáže, takže v pohodě, jo. Takže mám pravdu. Já nevím, to už nechám na posouzení ne, ostatní. Tohle to nech na posouzení mě a já jo. Si dovolím tímhletím zakončit ten náš rozhovor. Děkuju moc krát, že jsi přišel. Já jsem rád, že jsem mohl přijít. Že jsi mi krásně odpovídal a že jsi to tady vlastně odpremiéroval se mnou. To jsem ani netušil, tak doufám, že pak už přijde jenom to dobrý. Ať se ti daří, Peťo. Taky, děkuju moc. Děkuju, ahoj. Mějte se krásně, nashledanou. Mějte se krásně, nashledanou.